Čau lidi, tady toto je druhý díl a budeme toho dílu, který vydáme, bude pokračování, protože já si to omylem vypnul a my jsme se vám vlastně ještě představili. Takže, tady je. Já jsem Amča. Tady. Já jsem Naty. Já jsem sám. Tak, toto je ten druhý díl teda. A co budeme dneska dělat? Půjdeme na kebab, co? Pojedeme na oběd na kebab a pak se budeme hrát s Pokémonama a s fotbalistovými kartičkami. S mojima samozřejmě. Co? Amča si chce počít můj sprejk. Ne, to nejsou odlišné. Ale vypadá to. Hej, šlápni na to a plakni. No a Baxiku! Baxi! Jak to bylo radši? Hej, otevřem to, dědovi. Co? Neotvírej to. No, otevři toho, tam cukr nepojede, more. Ne, neotvírej to. To tam musíme dát dolů. Prš. No tak? Tak jo. Co? Tady. Co? My ho máme tu, Amča ho má doma. Ale tam mám karty ještě. To je jedno. Však nejdem domů. Jo, necháme to takhle, ne? Ne. Podívej to odřeš. Ty jsi mrdlej. Buď to zničí, no vole. Dej to sem radši. To ani nejde vidět. Pič, se nakouknout na mě. Jako? Like this coming out. A celou dobu natáčím. Co chtěl jít na mobil? Amčo, kam si dal dědový mobil? Na stole jsem ho nepodal. Takže my se vám ozveme, jak budeme v autě. To jsme to odřeli. Takže zatím. To jsem Čau.